Děkuji, pane místopředsedo, já jsem nějak nechtěl zneužívat toho slova předkladatele, ale teď jenom stručně popíšu, o co jde. Nejprve bych chtěl poděkovat, že jsme vůbec v tom třetím čtení, a že to je jedna z věcí, kterou jsme tady předložili hned po volbách, vlastně z opozičních lavic, a vládní většina to pustila do druhého, do třetího čtení, takže za to bych chtěl poděkovat. Ono jde v zásadě o drobnou změnu občanského soudního řádu, kde v paragrafu 250c se v zásadě zpřísňuje, nebo bych řekl, precizuje to, aby soudy vyzvaly specializované mimosoudní orgány k, řekněme, spolupráci. Ten původní paragraf je, že stejnopis žaloby soud doručí správnímu orgánu, to je ono, který o sporu nebo o jiné právní věci rozhodl, a umožní mu se k žalobě písemně vyjádřit. Ta praxe byla, že umožní mu se vyjádřit, že to dopadlo tak, že často ty mimosoudní orgány o tom vůbec nevěděly. O tom, že ta prohraná strana se potom obrátila na soud a už nežaluje ten správní orgán, ale žaluje toho spotřebitele. My, když jsme to probírali na UPV a potom na podvýboru pro ochranu spotřebitele, tak nám třeba řekli, že z ČTU za tu celou dobu, a měli tam tisíce případů, tak se před soud nebo o tom soudním řízení vědí pouze o jednom jediném případu. A my to zpřesňujeme tím, že ten soud vyzve ten správní orgán, aby v soudu v určité lhůtě oznámil, zda v řízení bude uplatňovat práva podle věty druhé. To znamená, vyzve ho, proaktivně ho vyzve. Vyzve ten mimosoudní orgán. Jinými slovy, dámy a pánové, cílem toho návrhu je posílit procesní postavení těch specializovaných orgánů, což jsou specializované mimosoudní orgány, které v té oblasti ochrany spotřebitele řeší specializovaně ty věci, které u těch soudů, jak taková moje zkušenost, jdou příliš po povrchu. Finanční arbitr, ČTU, ERÚ a tak dále. Dokonce tam spadá i katastr nemovitostí, jak jsme zjistili v té velmi podrobné debatě na ústavně právním výboru. Ten princip je takový, že v té části 5. občanského soudního řádu bylo částečně převedeno na ty správní orgány, zvaná na finanční arbitra, ČTU a podobně, právě některé ty úzké specializace, ty agendy. Typicky u finančního arbitra jsou to finanční služby různé, které využívají spotřebitelé. A je nějaký předpoklad, a z toho já vycházím, a jsem rád, že to probíráme ve třetím čtení a doufám, že to projde, že když se spotřebitel obrátí na mimosoudní orgán, který je specializovaný v té oblasti, tak očekává, že dostane, řekněme, kompetentnější rozhodnutí než od obyčejného soudu, který řeší všechny věci od Šumavy k Tatrám, za prvé, za druhé jsou tam nějaké lhuty, za třetí je to bezplatně. To znamená, proto ti lidé v rámci takzvané, já bych to nazval, iracionální apatie, která se používá u hromadných žalob, tak se neobrací, nejde k soudu, trvá to dlouho, je to drahé. Zatímco k těm mimosoudním orgánům ano. Často výsledkem je, že když ten mimosoudní orgán rozhodne ve prospěch spotřebitele, tak ta společnost, ta firma se obrátí potom na soud, ale žaluje už toho spotřebitele, ne ten mimosoudní správní orgán. A ten spotřebitel je najednou před tím soudem sám. A když ten soud neosloví proaktivně ten mimosoudní orgán, já jsem dával vždycky příklad finančního arbitra, no tak v té chvíli ten spotřebitel se musí hájit sám tím, že přečte, nevím, to rozhodnutí, usnesení, důvodovou zprávu a podobně. Je větší předpoklad, a tady bych chtěl podtrhnout jednu věc, že ten mimosoudní orgán, jakožto specializovaný orgán, bude hájit to svoje rozhodnutí neskonale lépe,
efektivněji a kompetentněji než ten spotřebitel, který není odborník. A já bych tady chtěl podtrhnout jednu věc, o které jsme se tady bavili docela dlouho, nevidím tady kolegu Karla Haase, ta změna je neutrální, to bych chtěl upozornit. Já to sice popisuju, že to je jako pro spotřebitelské, protože moje zkušenost je, že většinou končí před soudem ty spory, kde ten spotřebitel vyhrává před tím mimosoudním orgánem, ale úkolem toho mimosoudního orgánu před tím soudem je hájit to jeho rozhodnutí. Takže někdy to může být i opačně a někdy to je třeba 50-50. Takže ta změna je neutrální. Není to tak, že tam před ten soud jde ten správní orgán hájit spotřebitele. To bych tady chtěl podtrhnout, protože v důvodové zprávě to není úplně přesně popsáno. Tolik tedy sukus té debaty o této normě, o tom tisku číslo 48. Je tam jeden pozměňovací návrh pana zpravodaje, který to posouvá, protože to už tady nějakou dobu projednáváme. A jinak já vám děkuji za podporu.